Malá scéna v Ústí nad Orlicí byla uzavřena a zeje prázdnotou stejně jako ostatní kulturní stánky po celé České republice. Přerušením provozu tak do jisté míry došlo k napodobení situace z letních měsíců. Tehdy mělo zařízení obvyklé prázdniny, přesto bylo v objektu mnohem rušněji než v současné době. V září bylo dokončeno statické zajištění budovy Malé scény, které spočívalo v podepření prosedajících základů a opravě poškozeného popraskaného zdiva. Na začátku září vlastně nám byla Malá scéna předána ve stavu poměrně čistém, takže já jsem za to byla velmi ráda, protože jsme mohli rozjet program od září, tak jak jsme měli naprogramováno. O zabezpečení stavby se má postarat 9 mikropilotů zasazených do hloubky 11 metrů. Ve vnitřních prostorech dále došlo k opravě a přemalování omítek. Dřívější praskliny, trhliny a další vady tak zmizely. Celkové náklady stavby byly 2 miliony korun, které byly hrazeny plně z rozpočtu města. Pomyslnou největší ránu se podařilo zacelit a v uvozovkách uzdraveny byly i ostatní drobnější bolístky. Jsem velmi ráda za to, že se zjistily i různé nedostatky, které se nám tady projevovaly v průběhu těch 12 let a že jsme vlastně měli možnost mnohé z nich odstranit. Jakmile to epidemiologická situace dovolí, stojí nejenom před provozovateli Malé scény úkol v podobě restartování orlicko-ústeckého kulturního života.